Richarde, dneska jsme na vzpomínkovém koncertě Karla Gotta. Jak vy na ně vzpomínáte? No já vlastně dobře. Já jsem s ním zažil poslední krásné chvíle, v podstatě dá se říct. Mě to hodně dalo, hodně mi to obohatilo, a takže já vlastně na ně mám jenom ty nejhezčí vzpomínky. A písničku Vánoční, co jste vlastně měli, tak měla vyjít až rok po jeho smrti. Proč jako došlo k tady týhletý dohodě, nebo proč to tak bylo? Protože vlastně vznik těch písní byl přeházený. Ona nejdříve vznikla Vánoční a na základě téhleté spolupráce mě Karel poprosil, jestli bych neskusil napsat něco pro ní a pro Šarlotku, a vznikly Srdce nehasnou. A samozřejmě v té situaci a v tom, jak to všechno bylo, šly Srdce nehasnou ven. No a jak to u písní bývá, tak prostě ona vlastně má vždycky nějakou životnost v uvozovkách a teprve následuje další single. A my jsme věděli, že tu Vánoční už nestihneme jakoby v tu chvíli, tak jsme si ji nechali v uvozovkách jako takové překvapení a vyšla až o rok později a jako taková vzpomínka a zároveň takový symbolická píseň s takovým poselstvím, že ten Karel tady vždycky je a vždycky bude, protože on byl takovým symbolem Vánoc. Že jo? A vy jste herec a jste i zpěvák. Je vůbec nějaká z těch dvou kategorií ta vaše úplně jako srdcová, v čem se jako cítíte vy úplně jako nejvíc sám sebou? Tak vůbec jako dá jako říct? Asi nedá, v člověku se to tak jakoby kombinuje, mě vlastně obě dvě profese svým způsobem pomáhají jakoby dohromady. Já jsem se dlouho věnoval hlavně kapele, jednak samozřejmě je to takové moje dítě, že s klukama jsme skoro 30 let. A jsou to naše písničky, naše společná cesta, je to taková nová, je teda druhá rodina vlastně. Ale je fakt, že když mi teďka odrostly děti a já už můžu ten čas jakoby více věnovat i dalším věcem než té výchově, tak jsem se k tomu herství trošku vrátil. Takže jsem začal pomalinku zase točit a teďka právě dotáčíme se ženou nový seriál. A mám další nabídky na stole, takže vlastně uvidíme, vždycky to bylo o tom čase a o tom, co vám kdo vlastně nabídne, jestli to za to stojí. Ono někdy ty nabídky za to nestojí a já mám to štěstí, že nemusím dělat prostě za každou cenu, takže si člověk více vybírá, ale vlastně jsem si uvědomil, že to herectví jako mám rád a jak jsem si dal tu větší pauzu, tak je to teďka vlastně tak nějak půl na půl. A vaše žena režírovala nebo režíruje ten nový seriál a jak to zvládáte oddělit tu profesní a soukromou stránku, jestli třeba od ní někdy dostanete na place fakt jako vynadáno. Je to paní režisérka, která vede herce, já respektuju to, jak to na tom place vlastně vypadá, když já stavím koncertní show a ona zase pomáhá nám, tak zase ona ví, že já mám jakoby ten hlavní hlas, protože mám nějakou představu. A udržujeme tu štábní kulturu, ale vlastně nám se spolu dělá dobře, takže když přijde s nějakou hereckou výtkou, tak je to samozřejmě v pořádku, protože ona ví, jak to má být, kam ta postava má směřovat a já to samozřejmě s pokorou přijímám. Když posloucháte nějaké jako písně vaší kapely starý, hodně, ty úplně jako to, říkáte si, Ježišmarja, to už bych dneska udělal úplně jako jinak? Ne, říkám si, ty bláho, dneska už bych to takhle neudělal, protože prostě jsem o 20, 25 let starší a vůbec by mě nenapadlo jít tady těmi postupy, jo. Takže já musím říct, že většina těch věcí, že mám asi to štěstí, a většina těch věcí, co jsme spolu udělali s klukama, že mě pořád baví, což si myslím, že je fajn i pro nás. A je to pro mě taková hezká vzpomínka, musím říct, jakože funguje to na mě i teď. Poslední otázka, dneska je den otců, dostal jste gratulace? No jasně, ty děti se v tom předbíhají, takže jo, oni čekají, zatím jsou v tom věku, že čekají, aby tátovi mohli udělat radost. Oni to teda nejradši sdílejí přes ty sociální sítě, protože mají pocit, že tím je to jako veliké, že vám to neřeknou jenom doma v obýváku. Ale jo, no tak mám radost, že ještě na mě myslí, než vyrostou a bude jim to jedno. No a půjdou ve vašich šlépějích? No, já myslím, že asi ještě brzo na to vlastně to nějak
Jestli tam už nějaký jako talent pociťujete, to určitě jo. Ne? Já si myslím, že talent mají, ale nejsou rozhodnutí to dělat. Mm-hmm. Jo, možná je to tím, že se v tom hodně pohybují. Mm-hmm. A já doufám, že až přijde ta puberta, ta větší puberta než je teď, která už s nima tříská, až jim bude těch 15-16, tak jako to bylo u mě, já jsem se vlastně rozhodl v 16, přestal jsem hrát fotbal a založil jsem kapelu. A já doufám, že oni to taky tak budou mít. Ale vlastně spíš si budu přát, aby si vybrali to, co je bude jakoby naplňovat a aby si našli nějakou věc, kterou budu dělat vášnivě, tak jako já třeba tu vášeň našel v tomhle. A jestli to bude komentování fotbalových zápasů, nebo jestli to bude malířství, nebo jestli to bude, já nevím, studium někde v zahraničí, to už je mi úplně jedno.